ahoj, vítám vás u nového videa a dneska si dáme, kdo je ready do manželství. Veňa nebo Janko. Takže dnešní úkol je jednoduchý. Vaří se burger a kdo udělá lepší burger, kdo je ready do manželství, kdo je tak prostě ready na ten život. Toho si nevezmu, to nechci říct, ale hodnotíme, kdo to udělá líp. Karin má jeden hlas, Denisa má jeden hlas a já mám tři hlasy, aby to bylo vyrovnaný. Takže všichni souhlasíme a jdem na to! Co očekáváš od dnešního večera? Očekávání je hlavně takové, že já jsem ta, která všechny překvapí a vyhraje. Co bys nechtěla v tomhle jídle? Kuřecí maso. Nemám ráda ty, co jsi to kupá ve slevě, jak se tomu říká, fazole. Párek nemám ráda, jakože ještě možná kabano zbídala, ale obyčejný párek. Doufám, že tam budou kvalitní suroviny, protože fakt umím dělat takový ty poctivý burgery z kvalitního hovězího masa, udělat to na medium, dát tam ten kvalitní sejr, kvalitní suroviny a umím dělat fakt jako výborný burgery. Takže doufám, že tam všechno tohle to bude a že se budu moc předvíst pořádně. Veňa půjde jako první. Z lednice můžeš použít úplně cokoliv chceš, co si vemeš, je tvoje, děláš první tři burgery. Okay. Tak hodně štěstí. Dík. Drž mi palce, chlapče. Tak jo, miláčci, jdeme udělat výtečný burger. Samozřejmě tím, že jsem první, tak mám obrovskou výhodu, protože můžu použít suroviny, které tady prostě jsou. Může se stát, že tam pro Janka nic nezbyde. Tunk, co se asi stane? Takže, co budeme potřebovat na burger? Tak rozhodně použijeme tady tyhle cibulky. Dál, co budeme určitě potřebovat, tak bude asi tady tohle masničko. A prosím vás pěkně, tuhle máčku, tuhle hořčice. Ještě trochu slaniny, sýru, pro jistotu ještě kečup. Tak to by nám mohlo stačit. Takže teďka jdu na řadu já, přede mnou už asi nějaký burger dělala. Uvidíme, jaký máme suroviny. Potřeboval bych kvalitní hovězí. Jaký... OK, tohle je nepoužitelné. Dobře, takže máme kuřecí mlety, máme párky a párky umí zachránit relativně cokoliv. Ježišmarja, tak asi tam by nechala aspoň bulky, ne? Hej, něco mi říká, že jsem v trošku znevýhodněné situaci. Protože jestli mám jakože z tohohle dělat burger, tak to se na to může jako totálně vysrat. Každopádně, myslím si, že podcenila moje kulinářské schopnosti, protože já vařím zásadně freestyle. Takže máme bulku. Akorát to nebude typický americký burger, ale dochutím to nějak jinak, protože mám kuřecí. Tak, jsem si docela jistý, že barbecue na kuřecí masu by bylo divný. A stejně si myslím, že mi do toho barbecue třeba, já nevím, se vysral čokol nebo něco podobného, vzhledem k tomu, co mi stalo tím zbytkem. Takže to rozhodně budu dochucovat nějak jinak. Myslím, že prostě uděláme jeden obří burger. S tím, že máme dva masa, tak asi uděláme dva patra. Jsem si jistý, že určitě se někdy dělá kuřecí mletí na burger. To nevím, žádné restaurace, kde já jsem byl, ale někde určitě. Je to totální majda, ale je to fakt úplná. OK, tak tohle je poprvé, co připravuju kuřecí mlety a nevěděl jsem, že to je taková plastelina. Já mám pocit, jak kdybych někoho držel za koule. Kouly. Jo, kdyby měl dva, ale protože ta barva a tahle, je čerstvě oholené koule, víš jak. Důležitý info. Tady máme sud a co ještě neví, tak ten, kdo prohraje, ten, kdo bude mít horší burger, ten, kdo dostane horší hodnocení, ten, kdo udělá horší burger, tak bude muset do tady toho sudu, který teďka naplníme ledovou vodou. Takže, tohle věc, která se říká. Páne, já se vám teda dopředu přiznám, nejsem úplně jako ideální kuchař. Já když už vařím, tak vařím podle receptu. Tak samozřejmě recept používat nemůže, musíme použít jenom naši hlavu, to znamená, že to bude tak trošku improvizace. Tady máme připravený masničko, vytasíme si věc, které se říká prkínko, na to hodíme tady ty čtyři sexy masička, co? Tak, takhle, takhle, takhle. Tak a teďka bych to možná něčím vytunila. Čím? To je otázka. Tak dáme tam třeba tohle. No prostě bude to improvizace, dámy a pánové, co si budeme. Tak, takhle tak. Sojovka. Staročeské krkovička, guláš, kuře pečeno. To říkáte na steak. Ty jo, to by docela šlo. Tak, to by asi mohlo stačit. Trošku jakože oleje. Yes, please. Já vám říkám, jako vaření mi nejde, ale technologie to by šlo.
Takže OK, super, připravíme si tady pánvičku, máme na tom olej, že jo. Potřebujeme samozřejmě vařit párky, takže každý je dobrýho receptu. Tak, loupeme si párečky. To jsou mi oblíbené kuřecí párky, určitě znáte. Obsahují neuvěřitelných 64% masa. Tak, nejvíc kritická část plánu vyšla. Jak už jsem říkal, uděláme si dva patra. Spodní patro uděláme masové, vrchní bude párkové. Tak, každopádně jsem ještě slyšel, že Práža miluje fazole s rýžou, takže jsem se rozhodl, že tam zakomponuju buď fazole nebo rýžu. A protože ta rýža by to byla fakt jako ex divná, tak tam dám fazole. Teďka mě tak vlastně napadá, že každý správný burger má v sobě ještě sýr. Ale jediný sýr, který máme, je veselá kráva. Takže otázka je, jestli je veselá kráva lepší než cheddar. A máme cheddar. Máme dva plátky. Máme dva plátky, nám teda pomůžou. Takže kdyby tahle ta výbava byla hotel, tak se jmenuje Hotel Fontana. Takže maso řekněme, že máme víceméně ready. Jak už jsme se bavili v minulém videu, kde jsme vlastně se dostávali z Prahy do Brna, či z Brna do Prahy, tak jsem se už zmínila o tom, že moje, jak se tomu říká, orientace není úplně ideální. To stejné je s mýma jako schopnostma v kuchyni. Tak, tady si takhle tak dáme maso připravené a mě právě napadlo, že bych do toho mohla dát takhle i slaninu. Tak, dáme tady kousek slaniny, jeden. Proč já jsem udělala vlastně 4 masa, když mám dělat jenom 3? Tak, máme tady 3 kousky, 3 plátky takhle slaniny. Tak. Pokusíme se teda udělat jako médium, jo. Já bych se možná vůbec nebala tu slaninu tam už tomu hodit. Tak, tady máme jednu housku, tady máme druhou, tady máme třetí. Sýr dám asi jako první. Dáme to takhle na půl, až to není moc velký. Jeden takhle. Tak, musím to dělat v lásku, aby to byla dobrá energie a to jí pochutnalo. Takže veškerou lásku do toho posílám. Super, to by bylo. Aby to potřeba, aby to nějak rozteklo, že bych to dala do trouby. Schnaufenheisen bude asi znamenat to, co chci. Tak, dáme ho pro jistotu i tady. Já jsem úplně stejně ve stresu, jako jsou lidi v prostředu teďka teda. Tak, rychle si teda připravím cibulku. Tak, dáme takhle. Téměř finišujeme. Tak, tuhle věc taky takhle nějak dokrájíme. Super. Tak, já už bych to vytáhla, asi by se to tak úplně nebála. Říkám, jsou dvě možnosti, buď to bude výtečný, nebo to bude tragický, takže nemáme zase tolik to strachu. Tahle věc, které se říká slanina, nejspíš už bych ji taky mohla přehodit tady. Na druhou stranu, protože to vypadá, že už je to možná i víc. Tak, super. Tady mám si taková žebráčka trošku. Teď jdeme karamelizovat cibulku. Asi to takhle do toho nasypem. Ještě ne? Ježiši Kriste. Radši dřív než později, jak se říká. No tak teď to... Vlastně to tam neudělá karamelu, vidíš. Neudělá. No tak jsem se nakonec rozhodl pro tavený sýr, který rozpustím ještě na pánvi. Máš nějakou obrovskou pokličku? Ty vole, co je tohle za podmínky, jak se dá tady vařit do prdele? Počkej, mám vlastně pokličku. Kámo, ještě kdyby to aspoň nebylo plastový, tak ti neřeknu půl slova. Chtěl si pokličku, nebo ne? To je štít pro boha, ne? No je to poklička, ne na vaření. Nechceš? Hele, úplně asi ne. Jsi odmítl, teď už nemůžeš říct, že to nebyla.
Člověk to musí vynajít si těhle těch podmínkách. Proč jsi vzal tenhle plech, když tam máš čistý, že jo? Jak čistý, že jsem tenhle plech taky čistý, ne? Tak jako vzhledem tomu, že tam úplně žlutý. Jsi takový prase, že mezi čistým nádobím máš jako špinavý plechy, jo? To není mezi čistým, když to právě bylo úplně někde nahoře. To tady máš jako špinavý nádobí, jo? Polička na špinavý nádobí. Ne, nemá. Znáte to, ne? Talíře, příbory, špinavé nádobí. To není špinavý nádobí, tam mám prostě věci, které nepoužívám, protože evidentně, když se podíváš na tu skřínku, tak nejde otevřít, jo? Takže tam si doma postaví skřínku, která se nedá otevřít. No tak tam mám věci, které právě nepoužívám, že jo? Tak když se nedá otevřít, tak logicky tam mám špinavý nádobí, no. A já už jsem ho chtěl vyhodit, že jo, ten ples. Já jsem ho bral jako, že už je out. Nastala teďka velmi bizarní situace, začal mi štípat oči, když jsem začala krájet rajče. Dále pokračujeme v dressing, to je nejdůležitější věc, protože to je to, čím dostane to moje jídlo takzvaný hype. Takže krok číslo jedna, bude barbecue, to je jasná věc. Dáme si takhle tak. Barbecue, do té barbecue si dáme. Co říkáte na tohle? Já myslím, že by to mohlo být zajímavý, pojďme si trošičku pohrát. Tak, pojďme to teda promíchat a zjistíme, co nám to udělá za dobrou věc. Já třeba co miluju, tak je míchání kečupu s tatárskou máčkou nebo s majonézou. A je to výborná věc. Takže zjistíme, co udělají teďka tyhle dvě omáčky dohromady. Asi bych si úplně nestěžovala. Trošku kečupu. To už začíná mi trošičku obavy. A možná ještě trošku tady toho. Teď to všechno zamícháme. Asi dobrý. Tak teď tady přidáme cukr. A teď to jako, že budeme míchat. Takže UPA, tohle vypneme. A přehodíme semka. Když se to nebeře. Už se to tady leje. Takže já si teďka vytáhnu plech z té trouby. Jak už jsem řekla, nejsem žádný babice. Tak, teďka tady dáme bulkovice, aby se nám to jakože krásně rozteklo, rozumíte? Jeden, druhý, tady přikám třetí a tohle všechno pofičí dovnitř. Tak teďka tady dáme sexy masíčko. Masí. Máte-li pocit, že je tam málo slaniny? Možná s váma souhlasím, ale nic se nemá přehánět. Tak jo, dámy a pánové, vypadá to, že je to téměř hotové. Vytáhneme si tyto krásné burgery. Každou chvíli sem přijde obecenstvo, které bude ochutnávat tuto lahůdku. Takže, na to dáme ten sexy dressing, vlastně ručně dělaný. Domácí. Tak, je to tady dokonce takhle splátku. Dressing na tom máme. Tak, teďka udělám to, že na to dám to maso. A potom na to dám tu cibulku. Takže, první super čuper burger je tady. Zavolejte obecenstvo, prosím. Kdo si myslíš, že vyhraje? No, tak jako by upřímně, vzhledem k tomu, že jsem viděla, jak vypadal můj burger a Jankův burger, tak předpokládám, že nejsou ti lidi slepí a můj přítel mě podpoří a vyhraju já. Kdo si myslí, že je zatím ve vedení? No, takže Venice mala všetky suroviny k tomu potrebné, takže myslím si, že to bude o niečo lepšie ako Jankové. Ale zase nakoľko viem, že Janko aj doma varí takým štýlom, že má hrniec, nahadže tam všetko, čo vidí a nakoniec akože fakt brutálne, tak je dosť možné, že to bude on. A je niečo, co v jídle nechceš mít nebo co si ako nepřeješ? Ja som všežrut. Ja viem všetko. Od dnešního večera očekávam, že sa hlavne dobře najím. Chci si dát dva dobrý burgery. Potěšit své břicho. Tak já v tom ideálním případě nechtěl mít nic zkaženýho, ale pokud to nebude zkažený, tak jsem koupil v pohodě a s ním všechno. Takže žádný problém, úplně cokoliv. Celé jsem to v podstatě vyimprovizoval a šel jsem tam, kam ještě gastronomie nikdy nešla. Tak, podíváme se, jestli se nám rozpustil sýr. A samozřejmě tavený sýr je jediný sýr, který se nikdy nerozpustí. Což jsem
úplně nevěděl. Ale musím říct, že ta velikost sedla úplně na milimetr. Jako je to krásný. Nevyšlo nic podle plánu, ale je to krásný. Máme špejlu, já bych tady potřeboval přidělat ten párek. Voila. Autistický burger je hotový. Ale to vypadá dobře. To vypadá to hodně našláplé. To je Vicky, co na ty rohy jak má. Tak zatím, co jsem se koukal, tak Janko v tom jako dostápal, vypadal hodně ztracený, takzvaná včela, která poprvé vyletí ze svého úlu. A takže zatím mu moc jako šancí nedávám, ale kdo ví, jako může to ještě otočit, že? Uvidíme. Ale zatím je Venice určitě ve vedení. Takže kdo si myslí, že vyhraje? Musím říct, že nejsou ani zdaleka tak jistý, jak jsem byl na začátku. Přece jenom šel jsem do toho úplně s jinýma představama. A stejně jako krása je v oku pozorovatele, tak chutí v jazyku ochutnávajícího. Takže doufám, věřím si, ale není to úplně jistý. No. Že dámy a pánové, připravte se na gastronomický zážitek, který jste nikdy v životě nezažili. A můžu vám zaručit, že nic takového jste nejedli předtím a nikdy nebudete jíst potom. To je větší jak já. Jako estetika hodně vyvážená. Čekaj, zkouším. Já píchnu tam na spisy. První, jako první, na první taste dobrý. Ne, se asi nechám už, ne. Ale tolik fazolí parku do toho maso, ty koko, za celý ten chleba. Doufám, dobrý. Že máš doma. Ty jsi prase, co děláš, Lukáši? Tak asi si to rozkrojte, ne, nějak? No, já jsem se jenom chtěl dotázat. No. Dotázat. Tak, říkej. Máme normálně jako, to, jako že jíst, jo? Je to všechno poživatelný. To jo, ale spíš mě jde o to jak. Ale takhle, dobře, jako kdyby pokud chceš to, ten plný gastronomický zážitek, tak je nejlepší to uříznout takhle a dát si to celé. Případně přímo chytit tak burger, ale ne každý má tak velkou pusu, že by to do sebe narval. Jasný. No, takže ty to... slabší kusy doporučuju jedno patro a pak druhý patro. Ale jakože alfa sam si to prostě jedí celé, že jo? To je naprostý. Jo, řeže trošku. Tam ty chutě pořád přichází. Jednu vteřinu chutně a nějak a pak přijde ještě další chuť. Jak tam má celou tu pusu to. Ale jak se to už aj zababuši. Já nevím, co to je. Nevím, co se mám o tom myslet. Já už jsem naprosto spokojený. No dobré, tak jdeme kolovat asi, ne? Čekám, že to celý vypadne na sebe. Ty jsi ani nejezala, všude ty fazol. Toho mě spavila, ne? Doporučuju ty nože pořád posouvat, když člověk konzumuje. Mega našlápuj. Máme vybrýděla. Trochu na dřevo rupce. A je pohoda. Je to dobrý, že? No, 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 chutná. Je to chutná, ale fakt bez prdele. Přichází další a další chuť. Kozniky, ty vole, no tak po vás je to fakt, no tak to mě... Ej, tak odřízni to, co odkousali oni a dej s tím prostředek, ten je úplně panenský. Panenská. No, vidíš? Dobrý. A je rukama. Já budu asi teda ten slabý kus, jak říkáte, ale toto fakt já ne... Že bych jako nadřazovala sek, že protože to segra, že by měla vyhrát, jo, ale fakt se bojím toho. A ten nůž, nevím, co je horší, či ten... Ježiš. Jestli nůž, nebo ty ruce. Tady? Jako, aby se nedívala, kdyby u Lukáše byly ty nůžky jako silnější než tento nůž. Jako dobře, tak já to zkusím teda takhle aspoň. No.
Co je tam to bílé? Co jsem dával? Co je tam to bílé? Tajemství šéf kuchaře. To jsem si žádný stále stále. Raně, to. Tak ještě ne. Tak jo. Takže doufám, že vám to bude chutnat. Je to domácí, tak jako ta houska? Samozřejmě. Houska domácí. Na zahradě vypěstovaná. Což těčeš. Je to chutná. Fakt. Výborné. Jako překvapivě to je dobrý, no. Fakt jo. To kecáš. Jako chybí tam třeba zelenina nebo něco takového, co se jako dává do burgeru. Protože ta řada nebyla. Což neznamená, že tam nechybí. Ale jakože, jako chutná mi to. Jej postoj uvězení, originál se piják. Spiju na tepiaka. Kriste. Všechno burger vyplivla. Vidím, jak ti chutná. Nechtěla říct, že jí to nechutná. Jak se začala smát, to by to mohla vyplivnout, že? Já jsem si představila toho srdce. Na okolo asi nevím, co na činěstí cibule. Ale to je jeden. To je hrozně najetá. No bože, ta cibule je fakt jako... Možná, kdybych si dal jenom tu cibuli. Prosím! Vypadá to, že to chutnalo. Je to tak sepijáku. Takže přicházíme k finálnímu rozhodnutí, hodnocení. Každý bude hlasovat, koho jídlo bylo víc elitní, víc ultra dobrý. Holky jsou po jednom bodu, já mám 3, kdyby nahoru se mi nelíbilo, jak rozhodli. Můžete teda hlasovat. První burger od Segry byl výborný, mě fakt chutnal jako, nejvíc mi chutnal ten dressing, ten byl úplně hustě namíchaný, nevím co všechno do toho dala, bylo to fakt výborný. No a jako pro mě Janko, já jako nemám nic proti Jankovi, ale prostě chleba s párkem a domácíma, co to je husa, ne co to je, ta... ten celý chleba do toho a co to tam ještě bylo, no a to maso, že jo, no, jako, no jaká nádívka to byla, ta, to právě ta nádívka, to jsou jenom ty jeho fazole, co měl ve slevě tady koupené, že jo, takže jako za mě, jako, nevím, nechutná mi to vůbec, to mě zbíjene po tom natáčení. No, keďže mě už Janko bíjají, tak... ale nie, takto, akože, nakoľko mal... nemoc s čím pracovať, tak ja si myslím, že to bolo úplne chutné, ten burger. Takže ja dávam tvoje láska. Oh. Hele, Veni burger mě fakt chutnal, byl fakt jako dobrý. Celkově mi to jako fakt chutnalo, což znamená, že bys to klidně mohl jít opakovat. Co se týče Jankova burgeru, viděl jsem ho a říkám, to je dost netradiční. Na druhou stranu netočíme na fotbale tradičně. Ale líbilo se mi, že to bylo takový jakože speciální. Měl o něco lepší podmínky sice Janko, ale i tak jich dokázal skvěle využít. Čímž bych chtěl říct, že pokud se podívám na kreativitu, tak v ten moment byl Jankův burger asi jako lepší. Nebo byl takový jakože jsem si, říkal jsem si, tohle jsem ještě neviděl. Vítězný 3 body dostane ten, kdo je tady. A i když jsou tady oba, tak oficiální tady je Janko. Takže Janko vítězí a my jsme neřekli trest, ale vy ho víte, protože já jsem mu řekl venku. Veňo, ty jsi prohrála, bohužel tvůj effort byl menší. Jak se cítíš? Jak si myslíš, že se cítím, když teďka půjdu do -10 v tady tomhle tom outfitu? Od 1 do 2, jak moc se těšíš? -10. To já tam nejvím. Ježiši Krista. Donucovacích prostředků máme dost. Ježiši Kristu. Ježiši Kriste. Pojď dolů, dolů. Řekni si. 3, 2, 1, teď. Ale
víte co? Jako ono to nebylo zase tak hrozný, bylo to docela příjemný, ale... Hej, bylo docela příjemný. Já prostě kudu třeba, tyjo. Hej, vyndej mě zpátky. Stojí v té vodě, vyndej mě. Takže tohle bylo dnešní video. Oba dva za mě vyhráli, protože Veňa splnila. Ale já jsem vyhrál opravdu. Oba dva vyhráli. A tohle bylo pro dnešní video všechno. Dej tam like, odběr, zvoneček a mějte se jak. A dejte mě like, odběr, zvoneček. Dejte Jakovi like, odběr, zvoneček, dejte i Veňa. Mějte se přesně tak, jak chcete. Jej, to je ono, čau. Čau.